Ahojte, já vás vítám u dalšího rozbalovacího videa. Tentokrát tady mám opravdu něco velkýho. A když říkám velkýho, tak ti myslím tohle. Opravdu jeden z největších dopisů a nevím, co tam bude. Jsem sám úplně překvapen a očekávám, co bude uvnitř. Vypadá to, že to bude něco z papíru, ale i tak jsem plný očekávání. Na pomoc jsem si musel vzít tady svoji noky, protože s ní to jde mnohem lehčeji, tak snad se mi to podaří a už je jeden. Jsme u konce. Další zalepení, to je dobře, alespoň je to chráněno. A ještě tady máme jednu ochranu, takže ještě jednou. A je tu něco papírového. Já se to bojím otevřít, protože je to pořád bílé. Máme tu hodně dlouhý dopis, tak ten si necháme za chvíli a zřejmě tady bude něco naprosto úžasného, dechberoucího. Skvělýho, můj medvídek a já, medvídek, který je stejně starý jako já, 14.7.2014, v rohu napsáno, no úžasné, to celé takové nadýchnuté do fialová a fialovou barvu já mám rád, medvídek ty oči opravdu jako živý, já myslím, že tohle nepotřebuje komentář, to půjde někam na stěnu a nádherný. A je to opravdu udělaný jenom tuškou a pastelkama. Fíja, úžasné to je. Děkuju moc, autorko, ještě teda nevím, komu přesně děkovat, uvidíme v dopise. Už vím i jméno, takže Verča, Verčo, děkuju předem. Za ten obrázek je naprosto úžasný a myslím, že málo kdo by něco takového dokázal vytvořit. Takže děkuju moc a my teda jdeme na ten dopis. Ahoj Nejfe, dnes nastal ten pro všechny významný den. Zaříkávač lží. Spousta lidí očekává, že se při té příležitosti odhalíš. Pro mě ses však již odhalil dávno, svými názory a myšlenkami. Přestože budu znát tvou tvář, nic se pro mě nezmění. V mém srdci budeš navždy. Ten člověk, ta myšlenka, která bude žít dál, i když Nejfe skončí navždy. Ten soudce, který pomáhá ostatním uvědomit si své vlastní chyby, výjimečnost a pracovat na svém sebezdokonalování, aby se tak stali lepšími lidmi. Velmi obdivuji tvou trpělivost a statečnost změnit sám sebe, posouvat se dál, přiznat si své chyby a ukázat pravdu v její čisté, nezměnitelné podobě. I za cenu toho, že s ní vyjdou na povrch vlastní nedokonalosti a temnější stránky. Každá mince má dvě strany a je pouze na nás, jakou z nich budeme rozvíjet. Těmito řádky bych ti za vše chtěla poděkovat. Za celou tvou tvorbu, názory, nutících zamyšlení. Za celé více jak 4 roky si mě dokázal pobavit, ale i poučit. A já se tak stala lepším člověkem. Mohla jsem přehodnotit své cíle, názory a najít motivaci. Tvé motto pro mě není jen prázdnou frází, je mým životním stylem. Velmi si vážím té možnosti být u toho pomyslného vrcholu těch 6 let tvého natáčení. Nesnad proto, abych znala tu masku, kterou každý nosí, ale abych se setkala se svým vzorem, který není sice dokonalý, ale krása tkví v nedokonalostech a v napravování svých omylů. Fake možná skončí, ale každý konec znamená začátek něčeho nového. A budoucnost nám teprve ukáže pravý smysl a běh událostí kolem nás. Děkuji ti. Verča. Je to tady zase jsem dojatý. Verčo, co mi to děláš? Měl jsem napsat nějaký hejt, abych se k konci uklidnil a nebyl tak dojatý. Strašně moc děkuju. Já myslím, že zase z toho stylu, jak jsem to četl, z toho mýho hlasu, to dojetí je patrné a když k tomu vezmu ten obrázek, který jsi mi poslala, nakreslila, když vezmu to, co jsi napsala,
naprosto úžasné a pro mě neuvěřitelně motivující. A kdyby každý autor na YouTube měl diváky, jako seš ty, nebo jako je každý, kdo mi něco napsal, ať už tady dopisem, nebo i komentářem, nebo nějakou zprávou, tak to by se pak na YouTube ty videa tvořily jedna báseň. Strašně moc děkuju, Verčo, neuvěřitelně si toho vážím, potěšila z mě, dojala si mě a jsi správná holka na správném místě. Děkuju moc. Tak jo, já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Mě i autorku dopisu to určitě potěší. A mějte se nejfajnově a zase někdy u dalšího videa. Sayonara!